Zdravím všechny kevčáky a Minecraft -těčky. Moje jméno je House a vítejte už u čtvrtého dílu PD, což je mapa z naší série ochutnávky. A my tady už po čtvrté ochutnáváme tuhle mapu, která se bezkonkurenčně řadí mezi vůbec jedny z nejlepších map, které jsem kdy hrál. A dneska budeme pokračovat. Dneska nás čeká další připadovka nebo další nějaký přepadení, další akce. Vůbec nevím, co to bude, takže jsem moc zvědavý, těším se. Ještě předtím, než se vrhneme do boje nebo ať už to bude cokoliv, tak uh, ty pozornější z vás si všimli, že jsem si nakoupil uh, nový brnění, respektive to je tady ta uh, pokročilá neprůstřelná vesta, pak jsem ještě v truhle našel helmu a ještě jsem si tady nakoupil uh, Protection 4, takže jsem tady před natáčením pořád hledal uh, kovadlinu, aby jsme, to, aby jsme si to brnění oenčatili, oenčantili, aby jsme měli prostě lepší odolnost. Každopádně já jsem tady vůbec, uh, vůbec nemohl najít Žádnou kovadlinu Protože tady podle mě není nějaká speciální místnost Kde by se dalo někdy Jakoby použít kovadlina Určitě máme tady kuchyni Tam nahoře je ten koutek na ty lektvary, Ale nikde jsem tady prostě nenašel kovadlinu Až pak jsem taky tak Bez hlavy bloudil a mloudil A našel jsem kovadlinu Tady na záchodě A přesně i tady z ní udělaný tady ten záchod Takže ji použijeme já nevím jestli je to takhle schválně Nebo jestli opravdu na to autoru zapomněl Nebo spíš čemu věřím spíš Tak jsem, tak jsem tu kovadlinu někde přehlíd A za to se omlouvám a pokud tedy je ještě někde taková dina, tak mi můžete poradit, protože já opravdu nevím. Tak se takhle o enchantíme, budeme, vydržíme toho dost, takže teď už doufám, že by to mohlo být v pohodě. Chtěl jsem si koupit i lepší meč, ale na ten nemáme. Ten stojí čtyři uh, lapis lazury, bloky, a já jsem spojil ty, ty, uh, ty už ten rozdělaný lapis a máme jenom tři bloky, což znamená, že nám ještě. Jeden, jeden chybí, respektive devět kousků, devět kousků lapisu. Tak ještě si tam do truhel nahoře uklidíme bordel, souvnáme se nějak, připravíme si věci na přepadovku a vyrazíme na to, tak co máme tady. Tady máme náboje, těch máme myslím si celkem dost nebo možná tady si můžeme čapnout nějak, jakože takhle si vzít třeba dva staky nebo něco takového, ale to si myslím, že je v pohodě. E, tady v nějaký ty kovy si můžeme vzít sebou, ty nám překážet nebudou. Knížky, ty sem klidně můžeme dát, protože ty nepotřebujeme. E, Battle of Enchanting taky, tohle taky, mapu tu nepotřebujeme, to je jenom nějaký obrázek, kde jsme uvstřeli. Tak, tady máme, co tady máme? E, určitě my bychom si tady měli dát dopředu ty ty, tady ty instant heal typ, ty mám, ať, ať už máte jakkoliv život, tak vám prostě instantně přidají doplnit celý život, což je super. A tady máme i nějaký steroidy, které nám na 30 sekund přidají 520% k attack damage, což si myslím, že je fajn. A máme i tady nějaký flashbang, takže ten se nám podle mě taky bude hodit a ještě pár diamantů, takže ty si to necháme. Jídlo máme, tady máme dokonce nějaký zlatý penízky, který nevím k čemu jsou, ale to nevadí a zatím přemýšlím, zatím si myslím, že máme všechno kuřatý jídla, máme dost, zbraň máme, meč máme, takže to máme víceméně všechno. My jsme tady možná někdy ještě měli, jo, sharpness, tak my si ještě hodíme ten sharpness na ten, na ten meč a už opravdu pádíme rychlostí světla na přepadovku, aby jsme to, nevím jak dneska to bude dlouhý, doufám, doufám, že to zase nebude nic extra dlouhého, jako minule, i když minule se to ještě v pohodě dalo takže uvidíme. Tak, sharpness, dáme si to, enchantujeme si to a krásně se nám zvýšil a tak damage, což se hodí přece jenom doufám, myslím si, že to budou docela těžký mise, no, myslím si, že to bude tak, že prostě čím, čím, čím jako další ta přepadovka, tak tím větší jakoby uh, obtížnost, takže uvidíme, jak na tom budeme a sám se zvedav, co nás čeká dneska. Minule jsme tady udělali tu Shanghai Nights, což máme hotový a dneska nás tedy čeká uh, FBI, co znamená, že pak se podíváme asi pravděpodobně v příštím díle, pokud bude tak se podíváme do Vegas, kam se těším nevím, jak to tam vypadá, ale už jenom název já Las Vegas miluju, takže takže tak, ale my se vrneme tedy na FBI misi a opět uh, pekšrpek zatím tady mět nemusíme uh, máme si tady prý vzít knižtičku, takže si ji vezmeme a uh, we good, máme problém uh, FBI uh, FBI to, já nevím, jako, if you don't repeat last time Uh, jasně, jasně, že, že uh, máme problém s tím, jak nás minule FBI nějak stíhala, tak uh, teď má, teď má uh, uložený nějaký informace, tuším někde v serverech a my je podle mě budeme muset ukradnout na což jsem zjedav a uvidíme, uvidíme, co se bude dít, vůbec nevím co nás čeká, takže jsem zjedav a uh, jasně máme najít a otevřít uh, nějakou serverovnu. Uh, což je fajn. Tady máme, uh, OK, tady tuším, že bude zase naše nějaké unikové vozidlo. A doufám, že tady teď nebudeme muset tolik bojovat, protože uh, ty boje jsou tady dost nepříjemné s jakými moc jednotkami a tak podobně. Takže uh, serverům, takže tady tuším, že tohle bude, co to je, co tam je napsáno. To ještě genel... Jasně, FBI, FBI, takže hlavně chodem tam tady, asi nepůjdeme, zkusíme to nějak obejít a tady pravděpodobně v té budově máme najít uh, a odemknout ten server tak tady máme díru v plotě, takže hádám, že jdeme správnou, správnou cestou e, nevím jestli máme jít někam nahoru, nebo e, podíváme se, jestli se nedá vlízt nějak nahoru, ne, počkat, něco máme ne, tak to jsou dveře, které ani neotevřeme a ještě jsou, ještě to jsou tam všude kamely, takže jsem zvědav, jestli to dneska zvládneme tak jako, že stealth protože Ono, myslím si, a dokonce mi to snad i někdo říkal, že ty mise se dají i udělat tak, že prostě jako ve stealthu, jakože vás vůbec neobjeví, že vůbec nepřivolají ty jednotky a tak podobně. Takže na to jsem zvědav. Tak tady máme taky kamery, takže já nevím, jestli se to ještě tudy dá někudy obejít. Ne, tak tady už je evidentně zavřeno. Ne, tak není. Tak moment, tam to bylo nějaký... Ne, dobře, tak je tady evidentně díra, kterou se dá projít, dobře. Takže jdeme se podívat Uh, tady, ale aha, takže, takže mi už, takže možná teď na, jak na to koukám, tak já si teď kouknu ještě, zda tam náhodou něco není, ale ne, ne, dobře, aha, tak tam jsme prošli tady evidentně něčím, čím jsme projít neměli a tady jsme objevili zákoutí, zákoutí mrakodrapů a vnitřky celý týhle mapy, dobře, tak tudy jsme evidentně jít neměli, tady, tady se nastala nějaká chyba, kdy, a tady je ta neviditelná zeď a tady je díra, takže autor evidentně zapomněl, uh, prostě tam dát ten blok, ale já hádám tady, jak se dostaneme dovnitř, protože hlavní vchodem tam určitě nepůjdeme. a střechou to evidentně nejde, protože tady ani tam na ty stromy hádám, že se nedostaneme, jdeme to hold zkusit tudy, já teda doufám, že Mám obsilné obavy, ježiš maria, tak a už je to tady, už je to tady, takže au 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 au, takže jde po mně FBI, toho jsme snad, snad zabili takže nestihl nikoho přivolat a nikdo to neslyšel, takže snad e, ne, se nespustí alarm, i když z těch kamer mám docela strach, takže, ježiš další, au, au, tak rychle, au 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 au, au nech mě, No a teď už, teď se sám divím, že se alarm ještě nespustil, protože protože neříkejte mi, že nikdo neslyší výbuch. A ty kamery, ty kamery tady všude píšou, že jsou kamery, což je dost nepříjemné, protože já si myslím, že kdyby jsme šli někam jako opatrně, tak by jsme možná ty kamery dokázali někde vypnout, ale otázkou zůstává, jestli opravdu to někde zvládneme. Já se kouknu tady. Jo, evidentně nějaká místnost. Aha, tak to je... Tak to je zavřená, dobře, tak tam... Ale jsou tam nějaký přenety, ty si myslím, že kdyby jsme otevřeli, tak si můžeme celkem vydělat. A já tady koukám, jestli... Ježišmarja, au, au, a sakra už má stříví, tak to není dobré. Ale, au, nech mě bejt. Nech mě... Tak, <laughs> jsme tady něco ustřeli, jsme monitor. Ustřeli jsme monitor a jo, dobře, tak jsme ho simuli. A tady stále se divím, že se nespustil alarm, alarm, to se to se divím. Ale tak na to si nebudu stěžovat, to je jen a jen dobře. A já bych tedy rád našel... Ne, tak exit, exit místnost nás nezajímá. Exit místnost nás nezajímá a divím se, že tu není víc jednotek. Ne, že bych si chtěl stěžovat, takhle je to naprosto v pořádku. A my tedy budeme muset asi nahoru, takže dobře, jdeme nahoru. A já bych tedy rád našel... iž v... Ježišmarja, tam jich je. Shit. Uh, <laughs> uh, pokusíme si opravdu postupovat obezřetně, protože já bych opravdu nerad přivolal ty svat jednotky. A tak ten byl v pohodě. A opravdu úplně nejradši bych to udělal v nějakém celém, jakože aby mě nikdo neobjevil, nebo aby se nepřivol jednotky. Což bychom možná... A tady máme serverovnu. Aha, oh, tak moment, počkejte, serverovna. Jo, našli jsme serverovnu, což je super a teď se potřebujeme dostat dovnitř. Um, tak <laughs> tak to funguje. A... Jasně, teď jsme ukradli, jasně, teď jsme ukradli server a... Pokud se nepletu, tak možná jsme tím misi úplně splnili, ale mě určitě ještě zajímají další možnosti téhle mapy, protože Security Camera Power, tak ty jsme teď vypli. Tak to je super, takže oni, oni nás nějak nezaznamenali a dokonce, dokonce tady koukám, že ty hlídači jsou nějaký lehce zmatený, takže využijeme toho, že neví jaká, a ono mě zajímalo, co tam teda dělali takhle dva spolu, ale... Ale tak kamery máme vypnuté. To je super a... Jasně, jasně, <laughs> jasně, ono to je totiž, Ona to je totiž FBI budova, to jsme věděli a tady jsou, tady, tady je nějaká těch konferenční místnost a tady jsou naše portréty, kdybyste nevěděli, tak tohle, tohle jsou charaktery, tohle jsou charaktery vlastně z PDE. a tohle je ten týpek, co nám podle mě dává ty úkoly, takže, tak, to je hodně hustý, to je hodně hustý a ho mě zajímá, co ještě se tady dá získat, protože já bych přece jenom teď si nepamatuju, kde úplně je tady ještě někdo, je tak hodem sejmout. Ale chtěl bych se dostat na do místnosti, kde byly ty drahý kovy, protože ty by se nám určitě hodili a tady, ježiš, tady nějaká kancelář ničí, Tak, ty jo, musím říct, musím říct, že už nám to celkem jde, aspoň se mi to tady zdá. Tak, a co máme tady? Jo, tady máme dokonce nějaký trezor, super. Jo, a jasně, a tady čudlíkem... Jo, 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 a tady čudlíkem, pokud hádám správně, tak jsme právě otevřeli... Otevřeli tu místnost, tu evidenční místnost. A teď já teda vůbec si nepamadu, jestli byla nahoře nebo dole. Já si myslím, že dokonce byla ta evidenční místnost dole. Takže se tam jdeme podívat a... Uh, tuším, že to bylo někde... Táhle to bylo, že jo? Pokud se nepletu... Jasně, evidentní místnost a jo, jsme tu, jsme tu super. A jasně, a teď si tady můžeme krásně vykrást, vykrást ty věci, které teda nevím, jestli tady asi už jdou vyndat. Super, tam dole už nic není, takže tady máme nějaký metanfetamin, což jsou, co jsou drogy, z toho si neberte příklad, neberte drogy, ale, ale jo, evidentně jsme to zvládli, protože nikdo tady není a uh, že by to opravdu šlo tak lehce to se opravdu nechce zdát ale, ale evidentně kamery už se nezapnou protože, protože uh, tohle jsou to jsou dveře kamery se nezapnou protože jsme je vypnuli vybrali jsme evidenční místnost, máme všechno a teď pokud se nepletu už nám jenom zbývá se vrátit zpátky prodat to co jsme ukradli a máme splněno což by znamenalo, že dneska se nám to povedlo více než výborně protože jsme naprosto všechno zvládli, prakticky jsme nebyli, nebyli nějak na ztrátě na životech, což je fajn. A pokud se nepletu, tak opravdu... Ano, zpátky, takže... Tleskám, nemyslete si nic nepřístrojního, já tleskám, ale dneska jsme to zvládli úplně super a Bane mi říká jasně skvělá práce, teď, že to jakoby uklidní na chvilku, na chvilku FBI a máme zase tedy, Uh, jasně máme máme prodat, máme prodat uh, ty itemy nebo nakoupit nějaký další a připravit se na další na další případení což mám radost, že jsme to dneska takhle krásně stih stihli dokonce i čas nám vychází úplně super, uh, možná si pustíme televizi jestli u nás někdo něco někdy říká uh, dnes dnes v noci byla FBA hlavní kancelář vykradena nějakým ozbrojeným mužem a uh, a ta hlava toho FBI agenta bulke říkal, že, že najdou, najdou uh, tyhle kriminálníky, že je to jen otázka času. Tak to jsem zírali. On tam opravdu myslí si, že je to otázka času než, než nás vlastně mě chytí. Takže to jsem na něj zdavý a uvidíme, jak jim to bude. A teď jdeme, teď jdeme teda podat i temy. Tam si musíme dávat bacha, protože opravdu sami víte, že častokrát. Častokrát jsme byli nepříjemně překvapeni. A je ano, říkal jsem to, takže. Takže na to si musíme dávat pozor, protože. Ou, už ou, těch tady je. Wow, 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 klídek, pánové, klídek. Takže. Nakonec, nakonec já předprodávám tady uh, ukradené itemy a uh, setkám se s větší odezvou než v případě vykradený hlavní stanice FBI, což, což je fajn, což je fajn, protože uh, aspoň, aspoň tady to je Celkem so, v klídku. Tak, zkusíme s, s prodat ten náš server, co jsme ukradli. Nebo co to je, on to na obrázku je ten ono napsán napsáno jako server, vypadá to jako harddisk. Pravděpodobně se musím přiznat, že ani nevím, jak vypadá server, takže možná... Uh, jo, a prodáme to tady za... Za 16 emeraldů, a to znamená, že jich máme 19, to znamená, že už máme 4 lapis bloky, takže můžeme pak použít... Uh, můžeme pak použít, počkejte, jako Jo, je, tam ještě jeden. Čekej, bacha. To mě zajímalo opravdu, jak to udělali, protože podle mě jsou to fakt skeletoni, skeletoni, který ne, nestřílí, což mě zajímalo, jak je udělaný jsou proto přes ty command blocky, kdy takhle skvělé. evidentně ano, protože žádný mod nepoužívám. Tak, uh, jdeme zpátky. Těha, a ta kovadlina byla ještě tam, tam na špičce toho auta byla kovadlina, z čehož mám radost. A tedy pro dnešek to znamená, že je to vlastně vše já vám děkuji za cenutí. Určitě lajkujte, odbírejte, komentujte. A důležitá věc je ta, že pokud chcete pokračování, tak rozhodně nezapomeňte si zvolit like, lajk, protože tím mi dáte najevo, že máte zájem. A tentokrát už na to opravdu budu hledět, protože už jsme na to šli čtyři díly a někoho už by to nemuselo bavit. Každopádně i já jsem třeba zvědavý, co nás čeká příště. A jestli i vy jste zředavý, tak rozhodně lajkujte, protože tím mi dáte najevo, že máte opravdu zájem a že má cenu točit další díly a třeba se příště podívat. Právě, do Vegas. Já vám děkuji moc, díky za to, že, se, že nás sledujete, sledujte nás na Facebooku, na Twitteru a díky, že jste s námi, takže se mějte a čau čau.